Použitá pásová pila na kov Bomar Ergonomic 230-190G je vysoce kvalitní pásová pila pro malé dílny, opravárenské podniky, školy a učiliště se stejným vybavením jako větší stroje. Přítlak do řezu je zajištěn hmotností ramene s hydraulickou regulací rychlosti. Rameno tvoří robustní odlitek z šedé litiny. Standardně lze nastavit dvě rychlosti pilového pásu, 37 a 70 metrů za minutu. Pilový pás rozměru 2470x20x0,9 mm zajistí přesný řez. Pila je jednostranně natáčecí, nabízí řezání úhlu v rozsahu do 60 stupňů při stálé poloze upnutého pásu. Stroj je vybaven převodovkou s olejovou lázní a tvrdokovovým vedením pilového pásu pro tichý chod a správnou rychlost při řezání oceli a nerezových materiálů. Chladící zařízení je zabudované v podstavci stroje. K této pile je možno z levé vstupní haly anebo pravé výstupní haly připojit válečkové dopravníky.